Tak, dobrý den, dámy a pánové, milí přátelé. Jsem rád, že se tady opět setkáváme v tomto našem okruhu s tím, že dneska budeme mít portugalské design, takže vlastně plynule navazujeme na tu minulou přednášku, kdy jsme měli španělské design. Takže některé věci se v podstatě stále opakují, protože Iberský poloostrov už je zkrátka dobře takový, takže jenom malé zopakování. 711 přichází Maurové přes Gibraltar, valí se, obsazují v podstatě celý Pyrenejský poloostrov, až na malou výjimku na severu. Bitva u Poitiers je zase žák, že? Klasika. V tomto smyslu křesťanství se zachránilo. Zachránilo se křesťanství. Ano, Karel Martel, to jsem chtěl slyšet. Karel Martel zachraňuje křesťanství. Konec konců Evropu zachraňuje. Teď bychom zase potřebovali nějakého Karla Martela, aby se tady zase, nejlépe ve Francii, že? Aby se zase vynořil nějaký, nevím, jestli, anebo v Portugalsku, uvidíme kde. Jo? My vlastně zkoumáme, kde by se mohl vynořit nějaká taková heroická osobnost. Elsida, to jsme viděli všechno, to jsme si minule všechno řekli, tady ty věci. A teď se dostáváme k tomu Portugalsku. Tak, tam vzniklo několik takových království, které taky někdy trošku bojovali mezi sebou, ale bojovali hlavně proti Maurům. Ale Portugalcům se podařilo vytvořit stát mnohem dřív než Španělům. To je docela zajímavé. Takže tady bychom si mohli říct, že malé opakování z českých dějin, abychom to provázali trošku s našimi dějinami. Zlatá bula sicilská 1212. A tady jsme v polovině toho 13. století, kdy se nám rodí ten portugalský stát. To znamená, to je, zdravím, začátek vlastně portugalské státnosti a Portugalci vlastně tím pádem měli takový jakoby náskok před těmi Španěli, protože ti čekali až do toho roku 1492, kdy se dobila ta Granada. A tady vlastně, když Portugalci začínají vlastně se emancipovat, identita se posiluje. A tady je zase zajímavý trošku datum a zase s našima dějinama. Zase Žaku, no. Karel IV., že? Karel IV., velký spojenec Francie, konec konců stoletá válka, bitva u Kresťaku. Ale největšími spojenci Portugalců se stali Angličané. Odvěcí nepřátelé zase z hlediska Francie. A bylo to proto, že oni měli obklopení mocným sousedem a to byla Kastílie. A Kastílie v podstatě byl takový ten zárodek toho budoucího Španělska. No a Kastílie byla poněkud větší. Když se podíváme na mapu, tak vidíme, že Portugalsko není velký. Ono je v podstatě nějak tak podobně velký jako Česká republika, bychom to tak řekli, rozlohou území. A dokonce počtem obyvatel, teda myslím dneska, 10,5 milionu Portugalců, tak to je vlastně obdoba České republiky. Ale jejich dějiny jsou poněkud zase jiné v mnoha směr. Takže 1373 tam byla svedena bitva, kdy vlastně Portugalci s Angličany porazili vlastně ty Kastilce, které podporovali právě Francouzi. Jo, takže tam je vlastně takovýto nepřátelství. A pozor, od té doby byla uzavřena smlouva mezi Portugalci a Angličany o takovém přátelství a spolupráci, která v podstatě trvala, já nevím, kolik to je, asi 650 let už. Jo, takže to všechno prostě trvalo celou dobu a víceméně skutečně to je jediná smlouva, která takhle dlouho, ahoj Dalčo, jsme rádi, že při pondělku tě vidíme všichni. Jo, a tím pádem se stalo, že prostě ono opravdu ta koalice a přátelství mezi nimi vždycky tak jako by bylo. A to si právě ukážeme na té historické zkratce. Upálení mistra Jana Husa. Dobré téma. No ne, to není téma dnešní, to je jenom... Ale to jsem rád, že jsi Ne, upálit to nechce, já jsem chtěl říct kontrolní otázka, znáte to, že? Chci říct, 1415 je důležitý rok z hlediska nejenom našich dějin, upálení mistra Jana Husa, ale my si tady připomínáme, a teď si vemte si tu
ten rozdíl mezi Českou republikou a Portugalskem. Jo? 1415, kdy se oficiálně udává jakoby začátek vzniku portugalského impéria z hlediska dobývání kolonií. Jo, protože rekonkvista byla o tom, že dobijete znovu Pyrenejský poloostrov, ale pozor, Portugalci byli první, kteří začali dobývat už severní Afriku. Jo? To znamená 1415, to je dnešní Maroko. Jo? Takže do dnešního Maroka vlastně poprvé vstupují Portugalci a začínají svoji expanzi. A teď pozor. Portugalců je tedy 10,5 milionů asi jako Čechů. Ale portugalsky mluví 250 milionů lidí. Jo? 250. Z toho vidíte, že Portugalci si vytvořili skutečně obrovské impérium. Ještě jedna zajímavost. My teď hovoříme o tom, že tady končí nějaký unipolární světový řád, že se rodí multipolární světový řád, že končí západní dominance, která trvala více než 500 let, ale pozor, ti Portugalci začali jako první. To znamená, to byli ti první dobyvatelé toho západu od toho roku 1415. A pozor, taková perlička, oni byli ti poslední, kteří drželi pozice až do roku 1975. Takže když budeme počítat, 1415 to byl ten začátek v té severní Africe, Maroku. No a konec byl 1975, ale pozor, oni by to vojensky uhájili. Akorát byla Carafiatová revoluce v Portugalsku, jo, kde vlastně byl svržen režim, který hájil ty pozice kolonialismu až do toho roku 1975. Takže Portugalci byli první, zároveň poslední, 250 milionů lidí mluví po celém světě portugalsky a je takový i společenství národů, který se vlastně hlásí k tady k této orientaci na tu portugalštinu a na tu identitu samozřejmě spjatou s tím, že byli součástí portugalské říše. Takže vlastně ti Portugalci byli takový velmi, jak bych to řekl, no prostě první a zároveň velmi konzervativní, protože drželi ty pozice. No a člověk, který byl největší Portugalec zvolený, byl Salazar. Ale k tomu se ještě dostaneme, protože to patří až k tomu vyvrcholení toho portugalského držení těch pozic. To znamená, abychom řekli, byli nejkonzervativnější v tom smyslu identity. My jsme tady mluvili o Orbánovi, že drží dneska pozice Maďarsko, z hlediska konzervativních hodnot, z hlediska tradice, v podstatě evropské civilizační tradice. No ale ti Portugalci až do roku 1975 na tom byli stejně. No ale když budu počítat, no to už je ale zase 50 let, že? A za těch 50 let prodělali velmi progresivistický vývoj, který v podstatě byl Barroso, Lisabonská smlouva a po třetí končím pozitivně, skupina BRICS a pilíř je Brazílie. Jo? Ale o Brazílii se budeme bavit až příště. Jo, pardon, jasně, projdi tady, je to tady volno. A máš tam rezervačku, je to dobré. Jo, takže v tomto smyslu, když to bereme zase od toho roku 1415, tak si začněme to, jakože tam musela být osobnost, která to vždycky zrodí. Jindřich Mořeplavec. To znamená osobnost panovníka, no něco jak náš Karel IV. To znamená ta osobnost, která opravdu je takovým fundamentem toho portugalského design, tedy té portugalské státnosti a toho bytostného vlastenectví, které se rodilo právě v této době. A teď tam vidíme ještě důležitou věc, a to si musíme si říct trošku geopoliticky důležitou věc. 1453 je dobytí Cařihradu a ono se stalo důležitá věc, že vlastně taková ta hedvábná stezka, prostě všechno, co se přesouvalo z východu na západ, to zboží z východu, bylo jakoby přerušeno, protože ti Turci si to začali dominovat pro sebe, osmanští Turci. A najednou vlastně byl problém, jak to zboží, ne předražený, strašným způsobem předražený, dostat vlastně do Evropy, do západní Evropy nějakou jinou cestou. Jinou cestou. A to je ten začátek té mořeplavby, ale pozor, byli tam zase Italové, byl tam Janovská republika
a finanční podpora a samozřejmě i zájem, aby se tyto věci začaly uskutečňovat. No a k tomu je potřeba mít vyspělé loďstvo. Portugalci měli karavely, to byly už takové ty velké lodě, které skutečně mohly se vydat na to širé moře. Chtělo to mít odvážného ducha, to je taky potřeba mít, křesťanskou víru, a to oni měli, Portugalci, to byli opravdu takoví ti bytostní katolíci se vším všudy, takovýho misionářského ducha a v podstatě nebojácnost, takovou tu heroičnost. A to ti Portugalci v sobě měli. Takže oni začali postupně, no kam se teď jako lítá třeba na dovolenou, Kapverské ostrovy, Madeira, jo, tady prostě to jsou všechno ty ostrovy, které byly vlastně objeveny jako první a tak se vlastně postupně začala rozšiřovat ta portugalská koloniální říše. A teď si vemte, že oni vlastně pluli kolem té západní Afriky, nebo vlastně Gvinejský záliv, že tak jako by to obeplouvali, postupovali dál a dál. No a teď tady máme najednou mys Dobré naděje, že? Jižní Afrika. Oni se tam dostali. Máme kolik rok? No, 1488 se takhle dostali. A teď si vemte, no jo, a oni začínají tušit, že už jsou blízko a že vlastně potřebují objevit tu cestu do té Indie. No a teď tady přichází ten objevitel, to, co měli Španělé Krištofa Kolumba, který objevil Ameriku, no tak něco podobného měli Portugalci Vasco de Gama 1498 a on vlastně obeplul tu Afriku, no a dostal se až do Indie. Jo, takže vlastně objevení Indie kolem Afriky, no a to byl obrovský objevitelský krok. No a v tuto chvíli Portugalci byli první, kteří se takhle dostali do té Indie. A teď si vemte, že ten najednou objevili Indický oceán, kde Arabové, muslimové, Indové, všichni vlastně měli ten obchod, kde si vlastně to dělali k obrazu svému, protože to byly jejich obchodní cesty a najednou se tam objeví někdo jiný. Objeví se tam Portugalci. A tady začíná ta nadvláda západu, která je v podstatě dána, čím je vždycky dána nadvláda nad někým a nad něčím? No vojenstvím. Kdo má vyspělejší vojenskou techniku, lépe organizovanou armádu, no tak samozřejmě vítězí. No a pokud teď prohraje Západ tu válku s Východem, no tak se ta karta jako obrátí. Jo, jako co předtím byla dominance toho Západu, no tak teď bude naopak dominance Východu. A pokud se pohybujeme v tom 16. století, no tak je jasné, že tam začala ta nadvláda toho Západu a byli to zejména právě Portugalci, kteří, co se týče té nadvlády, vlastně dominovali tomu Indickému oceánu, protože celé 16. století probíhaly v podstatě války, o kterých my moc tady nevíme. A byly to války mezi Portugalci a Osmanskou říší. Jo, to znamená Osmanská říše, no byste řekli, Osmanská říše se pohybuje v Indickém oceánu. No ano, oni se pohybovali v Indickém oceánu a skutečně tam měli své loďstvo. To znamená, tam byly ty bitvy, které se sváděly vlastně s tím muslimským světem. A teď se vemte, že vlastně Portugalci bojovali v Maroku, v severní Africe, která postupně vlastně Maroko tam byla pod vlivem Osmanské říše, protože Osmanská říše v 16. století se nejvíce rozšířila, že jo? Od Maroka až po Perzii, jako kdyby hranici s Perzii, ale až po Arabský poloostrov, konec konců Rudé moře, to bylo jejich. No jo, ale oni se dostávali vlastně ještě dál v tom Indickém oceánu. Teď najednou vlastně zjišťujeme, že ty boje ti Portugalci vedli teda v Maroku, vedli je ve východní Africe, jo, tam byli taky muslimové. To jediní křesťané jako spojenci byli kdo? No Habešané, Etiopie, dnešní Etiopie. To je křesťanský stát, jakoby původně, který jakoby výspou ve východní Africe. Jo. Takže najednou vidíte, a teď ti Portugalci vlastně mají spojence v těch Habešanech, té Etiopii, a teď vlastně bojují s těmi muslimy všude. A teď vlastně vidíte ten střet těch civilizací, který vlastně se neustále projevuje. Jo? To znamená, v tom 16. století tam ty boje byly zcela jednoznačné. No a Portugalci vítězili. A vítězili proč? No protože měli vyspělejší námořnictvo, měli vyspělejší dělostřelectvo, měli lépe organizovanou armádu. Zkrátka a dobře byli lepší
výkonnější a proto vítězili. A teď si vemte ten malý národ těch Portugalců, že jak jsme si říkali, tehdy jich samozřejmě bylo mnohem méně než dneska, a oni všechno byli schopni tohle dokázat. A ještě navíc, roku 1500 objevili Brazílii, Portugalci. A oni si rozdělili svět, jakoby Španělé, Portugalci, protože papež řekl, že polovina vlastně bude jakoby španělská, polovina bude portugalská. Tam to bylo přesně v Zaragoze, nakonec to bylo vlastně domluveno úplně zpřesněno, s tím, že vlastně, když se to objeví, jakoby těch určitý počet mil, no tak to bude nakonec portugalský. Akorát Portugalci si tam pak tu Brazílii tak jako rozšířili, jo, protože oni putovali do vnitrozemí, no a ono se putuje vždycky lepší od té řeky, když vlastně od toho konce té řeky, než od toho pramene, jo, tím pádem vlastně dobývali tu Brazílii. No ale pozor, Portugalci to jim nestačilo. Oni se dostali až do Maka, což je vlastně Čína. A teď si vemte poslední kolonie, vlastně, jestli si vzpomínáte na Hongkong, jak končil vlastně Hongkong v Číně 1999, no tak stejně končilo Makao. Jo, takže vlastně oni zase od toho vlastně 16. století až do roku 1999 ovládali to území vlastně Číny. To Makao bylo vlastně jejich kolonie. No ale co takhle Nagasaki v Japonsku? Oni se dostali do Japonska, Nagasaki, a teď si vemte, že ti Portugalci byli vždycky obchodníci, vojáci a misionáři. To znamená, my vždycky jdeme v triádách, jo? Takže ty triády tam jsou. To je vždycky otázka jako víry, obchodu, pochopitelně, protože ty obchody byly nejvýnosnější právě v té oblasti. No a samozřejmě vojenství, protože bylo potřeba zaštítit to silou, no aby se domluvilo. A teď si vemte, že ti Japonci z toho počátku přijímali ty Portugalce. Proč je přijímali? No protože Portugalci měli zbraně, střelné zbraně a oni je potřebovali. Protože tam byly vlastně permanentní občanské války v té době. Shogun, to je takový film, jo, a tam je to krásně vidět, jak to Japonsko tehdy vypadalo. No jo, ale Portugalci měli vlastně tu svoji křesťanskou katolickou víru, tovaristvo Ježíšovo, jezuitský řád, Xaver, že ten tam byl v té době. A teď oni vlastně chtěli, aby Japonci byli křesťané. Chtěli z nich udělat křesťany. No jo, tak zpočátku to jako tolerovali, ti Japonci, ale pak přichází úplně jiný období, kdy oni si uvědomili, že vlastně ztrácejí svoji vlastní identitu. Jo, to znamená, že někdo jiný jim chce vzít jejich vlastní duši, protože ta japonská duše je poněkud jiná než ta evropská, která byla křesťanská, a tam byl ten šintoismus a pochopitelně buddhismus, a oni si to chtěli zachovat tu svoji identitu. No řešili to Japonci. No jak to řešili? No brutální silou. Prostě křesťané musí pryč, všichni cizinci musí pryč, to znamená vyhoštění všech cizinců, protože ty střelné zbraně už měli, oni vlastně sjednocovali to Japonsko pod tím šogunem, a v tu chvíli vlastně kdokoliv se tomu postavil, tak byl okamžitě zlikvidován, byl hlavně mučen, jo, protože oni byli opravdu vynalézaví, co se týče mučení. V tom filmu Shogun je to, vidím, se třeba vaří člověk, dlouho se vaří a tak podobně. Jo, takže tohle všechno oni provozovali, anebo nechali ukřižovat, protože říkali, když chcete takhle vypadat, tak budete takhle vypadat. Takže takhle se chovali k těm křesťanům, kteří vlastně přešli na tu křesťanskou víru. No a ti cizinci museli pryč, no a pochopitelně, když tam nějak chtěli zůstat, no tak je stihl podobný osud, co ty Japonce. Jo, takže takhle to vyčistili. A v tom dalším období se stala taková jedna zajímavá věc. Ti Portugalci to měli úplně perfektně zvládnutý. Byste řekli, no jo, tak to je úžasný. Vlastně oni od Japonska až po Brazílii ovládali vlastně prakticky všechno, ty obchodní cesty. Španělé měli samozřejmě tu Ameriku, Kolumbus, který objevil, že? Ale Portugalci vlastně vlastnili toho daleko víc. A teď se dostáváme do bodu, kde vlastně utrpěli obrovský ztráty ti Portugalci. A ten bod je, když vlastně na portugalský trůn nastupuje král Filip II. Jinými slovy, dochází ke sjednocení Portugalska a Španělska, jako v jeden stát. Trvalo to 60 let. Jo.
Ale v té době, těch 60 let, se stalo to, že přichází nové mocnosti, hlavně Angličané a Nizozemci. No a pochopitelně oni si brali na úkor Španělska a Portugalska, co mohli, to si vzali. Takže oni přišli o tu dnešní Indonésii, Moluky, to si vzali Nizozemci. Nizozemci chtěli dokonce Brazílii, tam taky si to chtěli vzít, tam taky se už přistáli. No ale to Portugalci nakonec ubránili a teď vlastně se tam zase rozhořel ten boj, kdo z koho. A Portugalci hodně utrpěli, ale roku 1640 se zbavili Španělů a pak dalších asi 25 let ještě válčili. Takže to je obrovský období, kdy oni si uchovali svoji identitu a tento malý národ vlastně pokračoval v tom svým koloniální panství. On vlastně většinu uhájil. To znamená, Portugalci zůstalo jim to, co měli. Ale přišli o nějaké ty věci, o kterých jsem hovořil. Pokračovali dál, ale teď přichází jedna taková strašlivá věc. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o zničení Lisabonu zemětřesení. 1755. Jo? Byla to vlna tsunami, něco podobného, co bylo vlastně v tom období v Pacifiku, když vlastně v Indickém oceánu tam vlastně byla ta vlna tsunami. Zahynulo tam odhadem, jsou asi 60 až 100 tisíc lidí, to nikdo přesně neví, ten počet. Lisabon byl úplně zničený a ta vlna tsunami to v podstatě smetla, ten Lisabon. Jo. Voltaire tehdy říkal, jak dobrotivý Bůh mohl dovolit takovou strašlivou věc. Osvícenci útočili na křesťanství, jakože to asi takhle nějak už nebude úplně, protože jak se to mohlo stát. Jo? Takže to se tam samozřejmě řešilo v té době. Takže ono to mělo takových víc jakoby dopadů. A to Portugalsko začalo být takové, jakoby, jak bych to řekl, vnitřně začalo mít obrovský problém. A vyčerpané ekonomicky a samozřejmě tam začaly nějaké osvícenské reformy. A teď se do toho vložili zase Francouzi Žaku. Zase Francouzi. Zase. Já to tady vidím pořád, jo? Že do něčeho pořád se tak jako zasahují. 1808 Napoleonova armáda vtrhla do Portugalska. Tak zase se to takhle stalo. A kdo je zachraňoval? Angličani. Protože ti Portugalci měli tu smlouvu vlastně, která platí, já nevím, 650 let, jak jsme o tom mluvili, od toho roku 1373, kdy vlastně oni zase měli tu dohodu, nicméně královská rodina emigrovala do Brazílie a teď se stala jedna zajímavá věc, že oni to propojili, jakoby Portugalsko, Brazílie, jakože to je prostě už nedělitelné území, jo, jakože prostě tam mají svoji zázemí, protože oni tam žili v té době a jenomže ono se stalo to, že válka pokračovala, Wellington pochopitelně pak pokračoval přes Portugalsko, Španělsko a Napoleon prostě padl, že jo, roku 1814, 1815, potom když se vrátil, no a skončil na ostrově Elba. Teda Elba, svaté Helena, teď myslím svatá Helena jako ten definitivní konec. A teď vlastně přichází k tomu, že ti Brazilci si najednou uvědomili, že vlastně ty Portugalce vůbec nepotřebují. Že vlastně můžou žít jako svobodně a můžou si vytvořit svůj vlastní stát. Takže roku 1822 vzniká Brazílie jako stát. Konec konců ty okolní státy se také osamostatnily, samozřejmě od Španělska. Mimochodem, dneska je to zajímavé. Myslím, že včera jsem četl, 3krát levnější věci jsou v Brazílii než v Argentíně. Argentinci jezdí nakupovat všichni do Brazílie. Takže portugalská, jakoby původně, Brazílie je dneska ekonomicky mnohem zajímavější než ta Argentína. Jo, takže nám taková zajímavá. Konec konců je to velmi nadějná země z skupiny zemí BRICS a čeká jí zřejmě velká budoucnost, na rozdíl od Portugalska dnešního. V tom 19. století se rozhořel takový jakoby boj mezi těmi liberály a konzervativci v podstatě v Portugalsku. To je takový to tradiční, jako v podstatě ti, co chtěli královskou rodinu, kteří chtěli v podstatě absolutní vládu, no a ti, co chtěli tu konstituci a chtěli liberalizovat tu portugalskou společnost.
Ono se to tam příliš jakoby neposouvalo ty věci, ale pak se věci posunuly, když se do toho vložili Francouzi a pak se stalo to, že tam byly vlastně atentáty na královskou rodinu. A byla svržena monarchie roku 1910. A musíme si uvědomit, že v té době ty republiky nebylo nic normálního. To byla Francouzská republika, byla to Portugalská republika a Švýcarsko. V té době, jo, 1910. Protože jinak všechno byly ještě monarchie v té době. A teď si vemte, vypukla první světová válka a tam je taková zajímavost, že vlastně oni vstoupili až později, 1916 na straně dohody a bojovalo se hodně v Africe, protože vlastně Portugalci hájili ty svý kolonie. Oni měli jakoby dnešní Angolu a dnešní Mozambik a ještě Guinea-Bissau, to je další stát, který vlastně byl jakoby jejich koloniální nadvládu tam měli. No a Němci tam chtěli postupovat a tak tam ty střety jako byly. Ale málo známé je to, že Portugalci bojovali zase ve Francii. Bojovali ve Francii proti Německu, že jo? Protože na straně pochopitelně Angličanů, protože to byli ty jejich spojenci, jak měli vždycky tu tradiční spojenectví. Ono se ukázalo, že v Portugalsku příliš demokracie škodilo. Příliš demokracie, to už pak škodí. Už začala být anarchie, začaly tam být prostě nepokoje, neustále se tam měnily vlády, byla tam nestabilita. No tak vojáci udělali vojenský převrat 1925 a teď se tady vynořuje ta osobnost toho největšího Portugalce. Jo, a to je právě ten Salazar, o kterém jsem si mluvil. On se narodil 28. dubna roku 1889. Kontrolní otázka. Kdo se narodil v tom roce? Hitler, no. Akorát slavil narozeniny 20. dubna. A tam je zajímavá věc, že on pocházel z velmi chudých poměrů. V podstatě ještě to bylo tak, že rodiče nedali na děvčata peníze, ale na chlapce, který byl nadaný a všechny peníze šly do jeho vzdělání. Jo, to znamená, tak chudý poměry to byly. Jo. A ještě je zajímavá věc, že vlastně on byl hned od začátku spjatý s církví, protože církev v té době byla jaksi trošku na indexu, protože ti liberálové vlastně útočili hodně na katolickou církev. No a on dosáhl univerzitního vzdělání a stal se vysokoškolským učitelem, docentem, později profesorem, vystudoval právo, praxe, ale zajímal se o ekonomické věci, jo? Takže tu ekonomii se spojil s těmi právními aspekty a uvědomoval si, že alfou a omegou zdravého ekonomického systému a zdravé společnosti je morálka. To je alfa a omega, to si uvědomoval. Jo? Takže tady cítíme, že on jakoby se snažil obrodit tu portugalskou společnost. Dokonce se někdy říká, on se dostal do parlamentu, že tam strávil den a pak honem utekl, jo? Že tam prostě nemohl vydržet. No, on tam trošičku byl díl, to bylo spíš takový bonmot, ale bylo to myšleno tak, že ten systém parlamentní demokracie mu neseděl. Jo? Jako odmítal tady ten systém a vytváří jakoby, nejdřív teoreticky pochopitelně, jakoby nový model korporátního státu. Jo? Říká, že v podstatě alfou a omegou je to portugalské design, o čem se bavíme, to je ta slavná portugalská minulost. Jinými slovy, on chce stavět na té velikosti toho, co ti předci dosáhli na svobodě, na tradiční katolické víře, chce stavět a na rodině. Rodina měla být takovým tím základem té společnosti. To chtěl takhle jakoby principiálně vyjadřovat. Co on dělal? Všude dělal přednášky. Jezdil po Portugalsku a přednášel a psal články tady o té své vizi. A jak byl ten vojenský převrat v tom roce 25, tak vojáci říkali, že by měli vládnout odborníci, nikoli neschopní lidi, kteří nic neumí, ale odborníci, aby vládli. Jo, takový požadavek. A proto v podstatě on byl vybrán těmi vojáky, aby se stal ministrem financí. Kontrolní otázka. Měli jsme v Československu osobnost ministra financí jeho formátu? Měli jsme Rašína. Přesně tak. Šetřit. Je potřeba šetřit. Ozdravit ty finance. Jo? A přesně takhle
pracoval Salazar v Portugalsku a Rašín v Československu. Ale někomu se to nelíbilo a anarchista spáchal atentát na Rašína. Jo? Protože Rašín byl opravdu, a to je krásně sfilmovaný ten Rašín, jo? Jakoby ta osobnost, a mě mnohem připomíná v některých těch rysech Salazara, v tom smyslu, že byl takový morálně pevný osobnost a skutečně chtěl ozdravit ty finance. Jo? Protože Portugalsko předtím bankrotovalo. To znamená, ty liberálně socialistické vlády rozházely úplně všechno. Konec konců dneska to vidíme dennodenně. Takže tímto způsobem. No a ten Rašín tenkrát vlastně ozdravil ty československé finance a vlastně vytvořil velmi silnou korunu, která za první republiky byla velmi vyhledávanou měnou. Tehdy to bylo tak. Salazar v Portugalsku ozdravil ty portugalské finance a protože vývoj pokračoval dál, tak vlastně v roce 1932 už není jenom ministr financí, ale má být i předseda vlády a v podstatě vytváří nový systém, jakoby novou republiku, jo, se vším všudy. To znamená jakoby nový politický systém, ale pozor, jo, ten politický systém není ani liberální socialismus, to znamená odmítá liberalismus, odmítá socialismus, odmítá bolševismus a v podstatě ale není to ani systém nacistický, to znamená nacionálně socialistický, ani fašistický, je to korporátní stát. Něco podobného tady bylo aspoň zpočátku náběh v Rakousku v tom meziválečném období, jakoby budovat stavovský stát. Ale to se jakoby úplně nepovedlo, protože pak došlo k anšlusu Rakouska a z Rakouska se stal nacionálně socialistický německý jakoby stát, že, který byl součástí velkoněmecké říše. Ale v tom Portugalsku se to dařilo, protože Salazar vlastně vytváří jakoby tu ideologii, která v podstatě prospívá tomu Portugalsku. V podstatě i vede k tomu, že tam je daleko větší gramotnost, v podstatě se tam rozvíjí jakýsi program jakoby obnovy toho Portugalska. A v tuto chvíli tam vypukne občanská válka ve Španělsku, o které jsme se bavili minule. A co udělá Salazar? No, vyhlašuje neutralitu, ale ve skutečnosti v podstatě podporuje Franka. Protože Franco je pro něho takový tím ideovým souputníkem v tom smyslu, že bojuje proti té levici, která konec konců ohrožuje i to Salazara. Jo, takže on vidí samozřejmě tyto věci zcela jednoznačně. Nicméně vypukla druhá světová válka. A tady je zase zajímavý, jak ten Salazar se chová v druhé světové válce. Viděli jsme minule Franka, který v podstatě je neutrální, ale podporuje tu stranu osy. A Salazar vlastně taky vyhlašuje neutralitu, ale ve skutečnosti Wolfram nějaký kovy posílá do Německa, pochopitelně. Jsou tam i německý ty základny ponorek, tam samozřejmě taky. Ale na druhou stranu spolupracuje s Velkou Británií a později se Spojenými státy americkými. Jinými slovy dělá takovou jakousi vyváženou zahraniční politiku, kdy se snaží balancovat, aby přežil, ale zároveň je tam taková ta tradiční vazba na tu Velkou Británii, tak jak jsme se o tom bavili historicky, že je to jakoby daný. No, válka končí s tím, že Salazar přežije konec druhé světové války a teď se zaměřuje na to, aby samozřejmě nějakým způsobem se orientoval na západ ve smyslu boje proti bolševismu nebo proti východu. A v roce 1949 je založena Severoatlantická aliance a Portugalsko patří mezi ty zakládající členy. Tam je zajímavé, že on velice šikovně dokázal manévrovat, aby ten jeho režim pochopitelně přežil a pokračoval dál. Ty 50. léta se mu to ještě všechno jakoby daří, ale v roce 1961 se stane taková věc, že oni vlastně mají ještě kolonie. Jo? Oni mají kolonie v Africe, to je vlastně Guinea-Bissau, Angola, Mozambik, a teď ještě mají vlastně Goa, to je vlastně v Indii, mají kolonii v Indii,
A ještě mají Macao, že jo, v té Číně. A východní Timor mají ještě. Jo, a ještě je zajímavý, že i během druhé světové války kdokoliv obsazoval portugalské kolonie, tak on na nich tvrdě trval a jakoby odmítal, kdokoliv by vstoupil na portugalské území v těch koloniích. Jo, to znamená, když tam byli Japonci nebo když tam byli spojenci, jemu to bylo jedno. Území vždycky zůstane portugalské. To bylo alfa a omega Salazarovy politiky. Tam je zajímavý, že v těch 60. letech, v roce 61 vypukly jakoby národně osvobozenecké hnutí, si tomu říkalo za bývalého režimu, to znamená povstalci, ale povstalce někdo podporoval. A zpravidla to byly buď Sovětský svaz, nebo Spojené státy americké. A to Portugalsko vlastně bylo takovým tím posledním mohikánem, který vlastně držel jakoby to koloniální impérium, protože v Evropě už nikdo takovou politiku vlastně nedělal. A teď Salazar vlastně na tom absolutně trval. Zůstane to portugalské, bude to naše. A ta identita, jakoby ta portugalská, byla alfou a omegou ve smyslu, že on to chápal, že kdyby se toho vzdali, tak by o tu svoji identitu přišli. To znamená, to portugalské design je chápáno jako v tomto smyslu, že to k ním patří. Portugalci bojovali velmi dobře, velmi úspěšně a kdyby se to bralo jenom z vojenského hlediska, tak by bez pochyby vydrželi nějakou ještě dobu. Jenomže v roce 68 někdo píše židle, někde to bylo jako nějaká postel, zkrátka dobře spadl, Salazar spadl a těžce se zranil. Jo, bylo to vlastně nějakým způsobem jakoby mozková záležitost. Nebyl schopen už vykonávat svoji funkci, tam jakoby končí, a v roce 1970 umírá. Stejně jako de Gaulle ve Francii. Jo, je to úplně stejný. Že vlastně umírá jako ve francouzské design, že jo, portugalské, protože ty osobnosti držely jakoby to hodnotový systém těch svých národů. V Portugalsku ještě pokračuje, samozřejmě ten režim pokračuje dál, tam se ještě pokračuje i v té válce, v té Africe, ale čím dál víc je cítit, že ne jako, že jenom z východu, jako ze Sovětského svazu, ale od těch spojenců, to znamená ze Spojených států, byl obrovský tlak, aby Portugalci už toho nechali a vyklidili jakoby ty svý kolonie a dekolonizovali, aby to prostě jim udělili nezávislost. No a v roce 1974 vypukla takzvaná Carafiátová revoluce v Portugalsku. To znamenalo, že tam vojáci svrhli vlastně ten stávající režim, byli to ti levicově smýšlející vojáci, no a v podstatě pak teprve došlo k té dekolonizaci těch území. Ještě k tomu Salazarovi. On nikdy nic nevlastnil, neměl žádný majetek. On se plně obětoval jakoby pro tu svoji zemi. Jo, to znamená, opravdu to byl člověk, který duchovní bylo pro něho absolutně vše, materiální věci bral úplně bokem. A vždycky říkal, když ten národ příliš zbohatne, tak ztratí morálku. Říkal Salazar. Jo, ono upřímně řečeno, vidíme to všude kolem sebe. To Portugalsko od toho roku 1974 se samozřejmě změnilo. Oni změny byly v Řecku, tam byli ti černí plukovníci, Franco zemřel v roce 75 a vlastně všechny ty tři země se orientovaly pak úplně jednoznačně na EHS, tehdy Evropské hospodářské společenství, kam vstoupily v 80. letech všechny ty tři státy. No a teď už začíná ta pronikavá změna. Modernizace, samozřejmě prudký nárůst bohatství pro ty země, industrializace v podstatě výrazná, jakoby samozřejmě turistický ruch, bez pochyby. A životní úroveň se sice zvyšuje, ale ta duše národa trpí. To znamená, za těch 50 let to Portugalsko tam mělo takové intelektuální giganty, jako byl třeba Barroso, jestli si vzpomínáte, předseda Evropské komise. Pak si vzpomínáte možná na Lisabonskou smlouvu, která
která v podstatě zbavuje suverenity ty jednotlivé členské státy, tehdy už samozřejmě Evropské unie. No a dneska bych řekl, že ten duch toho progresivismu je velmi, velmi silný v tom Portugalsku, stejně jako v sousedním Španělsku. A mohli by zase zahájit rekonkvistu. Jinými slovy, rekonkvista, myšlená teď, dnes by byla asi taková. Po staletí trvala rekonkvista Iberského poloostrova od Maurů, jenomže vlastně v průběhu těch desetiletí, zhruba těch 50 let, došlo k tomu, že ty země jsou plny vlastně muslimského obyvatelstva. No a ta rekonkvista by byla, že zase se tam způsobem se vrací ke své vlastní identitě, k tomu designu daného národa, v tuto chvíli portugalského. No ale abychom skončili velmi optimisticky a podívali se trošku do budoucnosti na příští přednášku, tak se opustíme Evropu, protože ta budoucnost dneska už není moc v Evropě, protože vidíme, že Evropa směřuje k svému zániku v tomto smyslu, ale je tady Brazílie a jak jsem o tom říkal, že 250 milionů lidí mluví portugalsky dneska ve světě, tak vlastně největší a nejvýznamnější zemí je jednoznačně Brazílie. A ona patří i mezi pilíře skupiny zemí BRICS. A jak jsem říkal, že se všechno otáčí a rodí se multipolární světový řád, no tak se rodí i to, že ta v podstatě jakási hybridní válka mezi východem a západem vlastně probíhá tak, že kdysi, když ti Portugalci byli těmi dobyvateli v tom Indickém oceánu a vlastně dobývali tu svoji koloniální říši, no tak se to teď všechno obrací směrem úplně jinak a ti Brazilci se stávají vlastně jedním z předních států BRICS, které se derou do popředí a rodí se ten nový multipolární světový řád. Děkuji vám za pozornost.